Startovní číslo 47, Martin Kučera. Je to BMW. Na startu to vypadá hodně normálně. Tak já doufám, že se... Slušovicích, ať tu sezonu zavřem s úsměvem. Tak, skvost, zase skvost, kdo by to... Vrátil hodně, vrátil hodně, ani Pežota se nestačil nadechnout, proletěl bokem vracák. V tuhle chvíli okamžitě řadí jedničku a valí za váma, úplně bez problémů. Vláďa Hybner, Pežo 205, na startu s 50, Otmar Uher. Nissan, víme, to se musí.